SSUD, středisko správy a údržby dálnic. To je přesně místo, kde stojíme, a jsou to Mirošovice. Nesmírně důležité středisko, které řídí provoz nejenom na úseku Praha-Mirošovice, ale dokonce až ještě ke 40. kilometru dálnice D1, současně část obchvatu a současně část silnice do Benešova. Co se zde dnes děje? Přesně v roce 1971, tedy před 50 lety, byl dokončen právě první dálniční úsek z Prahy do Mirošovic. A nás čeká finále modernizace celé D1 a dobrá zpráva je, že by vše mělo být komplet hotovo první týden v říjnu tohoto roku, konkrétně 2. až 3. Tak nám držte palce.